této kritické době, kdy bylo přímo ohroženo pravé křídlo federální armády, začaly přicházet do prostoru k Seven Pines Unii čerstvé posily. Jednalo se o divizi generála Kearneyho, náležící do sestavy 3. Hansemanova sboru, která se sestávala ze 3 brigád, jmenovitě brigádního generála Burneyho, brigádního generála Berryho a brigádního generála Jamesona. Všechny 3 brigády vyrazily společně popolední z Bottom Bridge ve směru k stanici Savage Station, kam jako první dorazila v 15 hodin brigáda brigádního generála Burneyho. Ta čítala asi 1300 mužů. Velitelem divize byl nasměrován k severozápadu ve směru k železnici, zatímco generál Berry dorazil v 15.30 a postupoval kolem jižního křídla Couchovy divize a krátce po 16. hodině dosáhl přidělené pozice přímo jižně od Seven Pines, aby se napojil na levé křídlo generála Couche. Krátce po něm pak do oblasti dorazil ještě brigádní generál Jameson, který se napojil na Berryho levé křídlo. Tím byla Kearneyho divize na bojišti kompletní. Brigádní generál Burney, který vyrazil k Seven Pines jako první, o svém nasazení uvedl následující, cituji. Má kolona postupovala do místa bojů asi od 15.10. Na čele zaujal místo 4. Maineský, za ním 40. Newyorský, dále 3. Maineský a kolonu uzavíral 38. Newyorský, který nebyl kompletní a čítal jen asi 100 mužů. První rozkaz, který jsem obdržel od generála Kearneyho, byl, abych se obrátil k Williamsburg Road a zaujal místo u horních střeleckých okopů, které byly označovány jako 2. obranná linie. Při dosažení tohoto postavení krátce před 16. hodinou jsem umístil 40. Newyorský do okopů a z jeho stavu vyčlenil velký počet ostrostřelců, kteří se shromáždili kolem domu, který byl používán jako lazaret. Pak jsem vydal rozkaz 4. Maineskému, aby zaujal postavení napravo od 40. Newyorského směrem k lesu. Zbývající pluky s pobočníkem generála postoupili k železnici, kde zaujali postavení. Pak jsem odcválal k železnici a rozestavil 3. Maineský s 38. Newyorským jako rojnice před jeho postavením. Jak se přední část fronty ocitla ve zmatku, začaly k nám přicházet skupiny uprchlíků, které jsem se snažil zadržet a opět sformovat. Z rozhovoru s vojáky jsem zjistil, že se ani tak nebojí nepřátelských bajonetů jako palby z vlastního týlu. Podařilo se mi shromáždit asi 100 mužů z 23. Pensylvánského a spojil je s jednotkami 38. Newyorského a převzal nad nimi formálně velení. Další rota, která byla na hlídkách na železnici, nás došla a ochotně se k nám přidala. Všem schopným velitelům z 23. Pensylvánského jsem dal za úkol dál shromažďovat uprchlíky. Někdy kolem 17. hodiny se ke mně připojil poručík Hunt ze štábu generála Hansemana, který velel 3. sboru a nařídil mi postoupit nahoru k železnici. Poslal jsem proto pobočníka a kapitána Mindila, aby odjeli k 40. Newyorskému a 4. Maineskému a stáhli je z pozic ke mně. Jak jsem zahájil přesun, přišel ke mně plukovník Campbell z 57. Pensylvánského a oznámil mi, že dostal rozkaz postupovat nahoru k železnici. Převzal jsem tedy nad ním velení a zařadil ho do mé kolony. Plukovník J.H. Ward z 38. Newyorského dále na události vzpomíná. Cituji. 3. Maineský a náš pluk se ocitl bokem u železnice, podpoření 40. Newyorským a 4. Maineským napravo a nalevo od cesty jako rojnice. Pak ale přišel od generála Kearneyho příkaz stáhnout se zpět k proláklině v týlu. Poručík Linhart byl poslán ke generálovi, aby zjistil, jestli jsou jeho rozkazy správné, ale vrátil se s potvrzením, že původní rozkaz platí. Rozkaz tedy měl být splněn a brigáda se začala stahovat, když zakrátko přišel nový příkaz od generála Kearneyho znovu zahájit postup vpřed. Pak ale přišly znepokojivé zprávy od generála Couche, že byl odříznut nepřítelem a že pokud náš brigádní generál udrží svou pozici, může uniknout po nové cestě, kterou dříve objevil. Brigáda brigádního generála Burneyho do velkých střetů ten den už nezasáhla, ale posetnění se stáhla k Alanovu domu, kde byl provizorně vytvořen i polní lazaret. Zajímavou vzpomínku na akci v lesích, při které byl zajat plukovník John Breton z 6. jihokarolínského pěšího pluku, podal později plukovník Elijah Walker ze 4. Maineského. Z jeho zprávy cituji. Zatímco náš pluk postupoval v bitevní linii k pásu lesa vpředu k vyčištění oblasti kolem rezidence paní Susan Allenové, nařídil jsem 10 mužům, každému z jedné roty pluku, postoupit mezerou k frontě a provádět průzkum.
Z výpovědi těchto průzkumníků, zvláště Freda H. Rogersa z Roty K., jsem zjistil následující fakta. Průzkumníci postupovali podle rozkazu k okraji močálu, který nemohli v tomto místě překonat, a tak postupovali nalevo, aby nalezli průchod přes bažinu. Zatímco v této pozici Rogers uviděl jezdce spěchajícího na koni, kterým chtěl sdělit, co právě objevil. Zjistil, že hlídka rebelů poblíž nich se právě přibližuje k jejich pluku a žádá o pomoc. Rogers pak šel směrem, který jezdec označil, a první, co spatřil, byl muž se zbraní v ruce, který v druhé mával bílým šátkem. Pak si povšiml, že plukovník je zraněn a leží asi 10 nebo 12 stop dál pod stromem. Mezitím se kolem shromáždilo několik dalších průzkumníků, kteří muže obstoupili. Pak ještě přišli další rebelové jen s vybavením, ale již beze zbraní, kteří nesli jednoho zajatého kapitána pensylvánského pluku, který i hned vyjádřil radost nad tím, že spatřil naši hlídku a sdělil nám, že byl toho dne zajat již po druhé a opět zachráněn. K rebelům se vyjádřil uctivě a řekl, že se k němu chovali jako gentlemani a požádal nás, abychom se k ním na oplátku chovali stejně. Pak jsme zamířili k domu slečny Allenové a obsadili ho. Plukovníka jsme zanechali v péči lékaře 3. Maňského, zatímco jeho šavle, která byla zanechána v rukou lékaře, se stala mým majetkem. Zbytek zajaců, za celý den jich bylo asi 30, byl odveden na velitelství divize. Po příchodu brigád generála Philipa Kearneyho byl generál Casey rád a požádal generála, aby se pokusil opět získat jeho ztracený tábor s tím, že, cituji, dnešní den bude přeci jen náš. V čele Berryho brigády postupoval 3. Michiganský a za ním 5. Michiganský. Generál Berry přijal rozkaz dojít s jednotkami před záseky a získat otevřený terén na nepřátelském pravém boku, kde byl těžce zasažen 10. Massachusettský. Podplukovník Ambrose A. Stevens z 3. Michiganského, který se nacházel na čele Berryho brigády, na tento boj vzpomíná, cituji, když jsme dosáhli místa střetnutí, náš plukovník Champlin dostal instrukce od brigádního generála Berryho, aby vedl náš pluk okamžitě do akce a rozmístil do bitevní linie nalevo od cesty. Naše pravé křídlo bylo u záseku, zatímco levé již bylo vepředu a procházelo záseky. Nyní došlo k nasazení a naše síly se okamžitě dostaly do potíží. Ostrostřelci kapitána Judda a 5 rot napravo pronikalo popadanými kmeny a začalo vytlačovat nepřítele z jeho výhodného postavení. Stabilní chladnokrevné chování našich mužů s výrazným efektem jejich dlouhých přesných pušek brzy přinutilo nepřítele ustoupit, zatímco náš pluk se tlačil pomalu vpřed. Muži nabíjeli své zbraně v popadaných kmenech a odráželi nepřítele za plotem v týlu bývalého tábora generála Palmera, který mohl být vzdálen nějakých 80 kůlů daleko. Tam se nepřítel opět sformoval a vytvořil nové postavení. V té době byl však plukovník Champlin těžce raněn, což mu znemožnilo účastnit se dalších bojů a podle jeho posledních instrukcí jsem dál postupoval se shromážděnými rotami společně v linii s úkolem znovu vytlačit nepřítele z jeho postavení. Mezitím k nám přistoupil 5. Michiganský, který nás měl vystřídat a ulehčit nám. Náš pluk proto zůstal stát, zatímco 5. Michiganský vyrazil vpřed a vstoupil do kontaktu s nepřítelem. Když jsem srovnal řady, přišel od generála rozkaz postoupit k podpoře útočícího pluku a tak jsme společně bojovali bok po boku. Pak nám ale začalo docházet střelivo a major Pierce se dobrovolně nabídl, že ho zajistí. V tu dobu nepřítel přešel do protiútoku a začal provádět obchvat našeho levého a pravého křídla. V tu dobu, bylo asi 17:30, jsem zjistil, že se náš pluk dostal příliš dopředu a došlo k přerušení spojení mezi námi a 5. Michiganským. Ten se společně s 63. Pensylvánským na jeho levém křídle ocitl v izolaci, stejně jako i my jsme se oddělili od jednotek na našem pravém křídle, ke kterému se blížil nepřítel. Za této situace starší důstojníci, kteří situaci sledovali v týlu u jiných jednotek, se shodli na tom, že bychom se měli stáhnout do týlu. Protože se smrákalo a naše postavení bylo dlouhodobě neudržitelné, zvláště pokud by padla noc a navíc bychom byli bez střeliva, musel jsem proto vydat rozkaz pomalu se z pole stáhnout. Ústup pak proběhl spořádaně. Během tohoto boje jsme zaznamenali ztrátu 30 padlých, 124 raněných a 15 nezvěstných. Celkem jsem tak přišel o 169 mužů. Stejný boj viděl trochu jinak plukovník Henry D. Terry z 5. Michiganského. Z jeho hlášení cituji.
Náš pluk dorazil do místa bojů asi kolem 16. hodiny a 30. minuty s rozkazy podpořit 3. Michiganský, který se tou dobou nacházel asi 400 jardů před námi. Poté, co jsme vytvořili bojovou linii a zahájili postup vpřed, jsme brzy k ním přistoupili. 3. Michiganský zastavil palbu a já se setkal s majorem, který stál poblíž, a on mi odpověděl, že čeká na další rozkazy. Nechtěl jsem čekat a vydal jsem rozkaz k postupu. 2 nebo více rot jeho pluku se k nám připojilo a společně jsme postupovali k nepříteli a zahájili po něm mohutnou palbu, která měla velký efekt a donutila ho ke stažení jeho sil zpět. Postupovali jsme dál dopředu, zastavili a znovu pálili, dokud jsme prostor před sebou nevyčistili. Protivník se stáhl poněkud doprava a hledal lepší úkryt, odkud pak po nás znovu prudce pálil. Jeho palba měla na moje muže strašlivý efekt, a to i přesto, že nikdo zatím neustoupil nebo nepřenechal prostor nepříteli. Naše zásoby střeliva se začaly tenčit a muži si ho museli začít brát od mrtvých a raněných. Naše palba tak postupem času ochabla. Někdy v tu dobu se začalo stmívat a protivníková palba ustala, nicméně v našem týlu asi 1 míli od nás bylo pravidelnou palbu z mušket stále slyšet. Zjistili jsme, že v té době nepřítel pronikl do našeho týlu a protože denní světlo začalo rychle mizet, nasměroval jsem své jednotky potichu k ústupu. Co se týče našich zjištěných ztrát, měli jsme 29 padlých, 112 raněných a 15 pogřešovaných z původních 330 mužů, kteří šli do akce. Naše ztráty se tak přiblížily k 47% původního stavu. Během akce byl vážně raněn kapitán Travis z roty E a bojím se, že smrtelně, protože byl zasažen do hrudi na velmi krátkou vzdálenost. Na bojišti to byl ukázkový voják. Kapitán George W. Wilson, velitel roty G, byl naštěstí raněn jen lehce, ale nadporučík John J. Knox, velitel roty D, byl vážně raněn do krku, ale přesto věřím, že se dá brzy dohromady. Během boje napravo od Williamsburg Road operoval také 37. New Yorkský plukovníka Samuela B. Heymana. Z jeho zápisu cituji následující. Do záseku jsme vstoupili asi v 16.30. Mnoho informací o nasazení našich pluků z brigády jsem neměl, ale jakmile jsem se přiblížil do míst bojů, objevil jsem nalevo přede mnou 3. a 5. Michiganský. Zatímco jsem se snažil napojit na jejich linii, abych s nimi mohl začít spolupracovat, tyto síly se dostaly pod silnou palbu z mušket přicházející zprava. Tím bylo zřejmé, že se nepřítel snaží napadnout náš pravý bok a chtěl zaútočit na brigádu z týlu. Okamžitě jsem proto nasměroval pluk čelem k pravé straně a umístil ho doprava tak, jak se měnila má fronta. K mému pluku se ještě připojily 2 roty z 2. michiganského pluku pod vedením majora Dillmana, které mi velmi pomohly. Nepřítel byl po celou dobu držen pod kontrolou, nicméně pak se mu podařilo překročit cestu, kterou posílil dalšími jednotkami a zahájil po nás těžkou palbu. Pluk palbu opětoval, ale nepřítel se stále posouval silnou formací šikmo doprava. Podle rozkazu generála Kearneyho jsem provedl odpovídající manévr a během něj pozbíral většinu raněných. Bylo asi 17.30, když jsme se začali stahovat do týlu jako první. Během tohoto manévru nás už nepřítel nepronásledoval, což naznačovalo jediné, že od svého původního záměru upustil a stáhl se do svého týlu. Náš pluk přišel v boji o 82 mužů a 2. michiganský o 57. Poslední brigádou z divize brigádního generála Kearneyho, která byla v podvečer nasazená, byla také brigáda brigádního generála Jamesona. Jako první se do akce dostal 63. pensylvánský. Ze zprávy plukovníka Alexandra Hayese a podplukovníka Morgana cituji následující. Náš pluk se tehdy skládal z 8 rot, zatímco 2 zbývající byly ráno poslány mimo tábor k plnění pracovních povinností. Do akce jsme vstoupili bez nich, a to přibližně v 16 hodin. Krátce po zahájení akce byl náš podplukovník Morgan vážně raněn. Pluk pokračoval dál a postoupil přes záseky, když v tom jsem před sebou spatřil 5. michiganský, jehož muže vyčerpáním zaklekávali nebo leželi na zemi, aby se kryli před palbou nepřítele. Naše linie měla rozsah asi 3 běžných rot, které přistoupily zezadu k tomuto pluku. Nalevo jsem spatřil plukovníka Terryho a vyměnil jsem si s ním pár slov a zahájil postup, když mou pozornost přitahovalo čelo kolony nepřátelské pěchoty, pohybující se dolů po hlavní silnici poměrně blízko naší linie. Vrátil jsem se zpět k plukovníku Terrymu, abych ho na to upozornil, ale on mi řekl, že musím svému pluku nařídit, aby se stáhl.
Spěchal jsem směrem k pravé straně, kde jsem mohl zřetelně vidět cestu a čelo kolony a referoval o ústupu a přejížděl dál, abych informoval další důstojníky. Mužům jsem pak nařídil přidat. Když jsme se stahovali přes záseky, pravé křídlo bylo poměrně pozadu za levým a ještě neprošlo záseky a někdy v té době jsem byl zasažen střelou z muškety. V prvních momentech po zásahu jsem nemohl stát ani jít a tak jsem musel souhlasit s tím, že mě muži odnesou z bojiště. Během přenášení jsem doufal, že mě muži dopraví do místa, odkud bych mohl pluk pozorovat, ale muži se ztratili a k cestě mě už nepřenesli. Útok 63. pensylvánského si nakonec vyžádal ztrátu 122 mužů. Dvě zbývající roty, které do útoku nezasáhly, na bojiště přeci jen nakonec dorazily, ale přidali se k 93. pensylvánskému, který dostal za úkol podpořit 87. New Yorkský v obraně kolem okopu. 105. pensylvánský, který bojoval ve stejnou dobu severně od cesty, to však rozhodně lehké neměl a utrpěl v tomto úseku značné ztráty. Z hlášení plukovníka Amora A. McKnighta cituji následující. 7 rot našeho pluku vstoupilo do záseků proti nepříteli někdy po 16. hodině a okamžitě zahájilo bojovou činnost. Palba pluku byla velmi živá a na nepřítele měla strašný dopad a jeho síly jsme odrazili zpět z jejich pozic. Nicméně pro baterie, které tou dobou ostřelovaly jeho postavení, to znamenalo, že kvůli naší přítomnosti museli svou palbu zastavit. V této fázi jsem byl připraven přejít do útoku, ale záhy jsem zjistil, že rebelové odrazili naše pluky u okopů a začali postupovat do našeho týlu. Spěchal jsem proto do týlu pro nové instrukce. Když jsem se vrátil k pluku, nepřítel pozbuzen úspěchem jeho krajanů na jeho levém křídle přešel s posilami do útoku a zaútočil na naše postavení. Muži ihned vyrazili od záseků k otevřenému prostoru a protivníka zasypali prudkou smrtící palbou, která způsobila velké ztráty, po kterých začal ustupovat. Před jejich linií jsem nařídil zastavit. Myslel jsem, že to bude tak nejlepší, vzhledem k tomu, že v našem týmu byl přeci jen nepřítel a protože kolem nás dopadalo několik grapeshotů, mohl mít pro nás střet bez podpory a proti palbě nepřátelských děl neblahý dopad. V našem úseku jsme pronikli až k táborům, které jsme hájili nepřetržitou palbou asi do 17.15, kdy byl nepřítel znovu posílen a zahájil nový postup. Podle jeho číselné převahy jsem usoudil, že proti nám stojí čerstvá brigáda. V této době byla síla mého pluku velmi zredukována. Před útokem jsem měl k dispozici 5 poručíků, z nich v té době byl jeden mrtvý a zbývající 4 byli vážně raněni. Z 11 kapitánů padly 2 a 5 bylo raněno. S neúplným plukem, který byl palbou protivníka nemilosrdně redukován, jsme vyčerpali poslední zbytky střeliva a zahájili ústup. Ten byl pro nás velmi riskantní, protože nepřítel se v té době nacházel po obou našich křídlech a v týlu. Nakonec jsme ale uspěli, prošli záseky a zamířili do lesů a močálů, o kterých nepřítel nevěděl. V akci jsme přišli celkem o 161 mužů, ale co mohu říci, žádný z mužů neprojevil známky zmatku. Během bitvy jsme se dostali pod palbu našich, stejně jako protivníkových děl, což jsme poznali, když nás zasáhlo několik kartáčových střel. Kapitán Dowling z roty B přišel o život právě, když vedl své muže vpřed do útoku. Byl to vynikající důstojník a úctyhodný gentleman. Bude velmi těžké ho nahradit. Ve stejné době přišel ještě o život poručík Craig a také poručík Kaminsky z roty D, kterého zasáhla dělová koule přímo do hlavy, zatímco statečně vedl své muže vpřed, aby odrazil útok nepřítele. Jako podůstojník byl nepřekonatelný. Po ústupu pluku Jamesonovy brigády z bojiště se velení federální armády dostalo do potíží, protože žádné další síly už vrhnout do útoku nemohlo. Třetí divize brigádního generála Kearneyho byla nyní po 90-minutovém boji zcela vyčerpána a na zbývající unavené a oslabené pluky bránící střelecké okopy se již spoléhat nedalo. Naproti tomu konfederačním silám, které z posledních sil ustály tlak dvou Kearneyho brigád, nyní svitla naděje na úspěch v právě přicházejících posilách, které se na bojiště dostaly krátce po 17. hodině. Jednalo se především o Kemprovu virginskou brigádu a také Colstonovu a Wilcoxovu brigádu, které obě postupovaly oblastí jižně od Williamsburg Road a mohly pomoci posílit pravé konfederační křídlo.
Brigáda plukovníka Jamesa L. Kempra nebyla sice příliš početná, nicméně vynikala dobrou organizací, takže se na bojišti rychle rozvinula a postupovala pravým křídlem proti linii záseku. Ještě než popíše následující události, rád bych ještě zmínil zajímavý příběh, který se váže k této brigádě, který hodně vypovídá o stavu některých pluků i morálce mužstva konfederačních sil. Součástí této brigády byl oficiálně 1., 7., 11. a 17. virginský pluk. 1. virginský pluk, o kterém bude řeč, byl dobrovolnický a svým způsobem elitní, protože jeho historie sahala daleko do období před vypuknutím války. Nicméně v této době byl tvořen ročními dobrovolníky, kteří pocházeli z Richmondu a v této době již měli své odslouženo. Před bitvou byl pluk utábořen nedaleko města a protože muži zde měli své rodiny a navíc jejich tábor byl v noci vyplaven bouřkou a mohutným liákem, požádali vojáci svého velitele, jestli by své rodiny nemohli přeci jen navštívit. Starý plukovník jim řekl, cituji, nemohu vám dát všem povolení k opuštění tábora, ale víte dobře, jak obejít stráže. Muži se dovtípili, jak to myslel, a s výjimkou několika mužů, kteří zůstali na stráži, v podstatě celý 1. virginský kompletně dezertoval. Ráno, když byl vydán rozkaz k nástupu, z 1. virginského nastoupilo jen pár mužů, což většinu velitelů šokovalo. Aby se to plukovník Kempen nedozvěděl, byli zbývající muži přiděleni k 7. virginskému a zařazeni na konec kolony. Brigáda tedy opustila tábor v oslabeném stavu a protože byl během dne díky ucpaným cestám postup stejně pomalý, muži 1. virginského nakonec brigádu přeci jen dohonili. Někteří se už nevrátili a byli zde i tací, kteří údajně přivedli i své bratry a další přátele, takže 1. virginský nakonec dosáhl počtu přibližně 200 mužů, což byl stav velmi opotřebovaného pluku. Kemprova brigáda dorazila na bojiště přibližně ve stejné době jako brigáda R.H. Andersona, nicméně byla sformována v týlu a do 17. hodiny čekala na svou příležitost. Pak jí generál Hill vydal rozkaz k postupu na Seven Pines, aby rozproudila útok a umožnila některým plukům Rouceovi a Gordonovi brigády se v klidu stáhnout do týlu. Pro tyto síly už bitva v podstatě skončila. Ztráty u 6. alabamského a 12. mississippského byly obzvláště těžké, ale při druhém postupu vpřed a při držení předsunutých pozic byly ještě navýšeny. 6. alabamský ztratil téměř 60% své původní síly a to za dobu strávenou pod palbou, která se celkově blížila až k 5,5 hodinám. Samotný Kemprův útok byl zahájen v rozmezí od 17.15 do 17.30. Díky oslabenému 1. virginskému pluku byly jeho pluky ještě podpořeny třemi rotami 11. alabamského, což brigádní generál Wilcox těžko nesl, protože jeho brigáda tím byla oslabena. Jeho síly dorazily na bojiště asi před půl hodinou, tedy asi v 16.45, ale generál Hill se rozhodl jeho síly zatím držet v záloze. Kemprova brigáda vytlačila federální pluky z prostoru před záseky a začala jimi pronikat. Nyní to měli jeho muži těžké, protože se dostali do palby federálních kanónů 1. pensylvánské lehké artilerie a také několika pluků ukrytých v okopech. 1. virginský zaujal pozici v čele napravo brigády a ihned se dostal do těžké palby. Část mužstva byla doslova smetena, odhadem tak 1/3, a to ještě předtím, než vůbec stačila palbu opětovat. Pluk tak do konce dne zaznamenal ztrátu 15 mrtvých a 39 raněných. Naštěstí pro muže proběhlo formování rychle a postup okopům mohl začít. Počty se zdály být vyrovnány, protože některé federální roty se dostaly do zmatku a začaly opouštět krytá postavení. Kapitán Jeremiáš McCarthy viděl boj své baterie následujícím způsobem. Z jeho zprávy cituje, asi v 17 hodin začal na nás nepřítel tlačit se svou pěchotou, zvláště pak na postavení po mé levé straně. V té době jsme se ocitli pod palbou smrtících salv, avšak bez viditelných ztrát. Bál jsem se ale, aby na naše postavení nezautočil a tak jsem vydal rozkaz k dělům připojit kolesny a zaujmout nové postavení asi 50 jardů vzadu napravo. Po stažení začali muži pálit do lesa, ale protože jsem si nebyl jist, jestli nepálíme po našich, palbu jsem omezil. V tu dobu se nepřítel přiblížil a já se ocitl asi 15 minut pod palbou z mušket. Střely zasahovaly mé muže a koně a zničili nebo poškodili dva nabijáky ke kanónům. Obsluhy byly už po 4,5 hodinách nepřetržité palby unaveny a hlavně kanónu byly tak rozpálené, že muži měli popálené prsty na rukách. Stalo se nám, že několik nábojů se vznítilo v době, kdy je muži vkládali do hlavní.
Pak jsem nechal připojit kolesny ke třem kanónům a stáhl je do týlu k dalšímu poli. Čtvrtý kanon nemohl být připojen kvůli kruhové trhlině způsobené nepřátelským šrapnelem. Moji muži mezitím bojovali ve svých postaveních s rozhodnou statečností. Nevím, kolik jsme vypálili od začátku ostřelování projektilů, ale odhaduji, že jejich počet mohl dosáhnout až kolem 500 kusů. Velitel baterie D. Edward H. Flute toto hlášení doplňuje, cituji. Krátce po 17. hodině přišel rozkaz postoupit z baterií znovu do postavení a začít pálit po přibližujícím se nepříteli. Nastavil jsem rozsah elevace na 2 stupně a zahájil palbu s kulovými projektily a pokračoval do doby, než jsme byli přinuceni se stáhnout. Nepřítel se stále přibližoval a ocitl se tak blízko, že svoji palbu mohl vést přímo po našich mužích. Své postavení jsem proto vyklidil a stáhl se do starého tábora. Utrpěli jsme jen lehčí ztráty, ale palba nepřátelských děl nám zabila jednoho muže a jednoho zranila. Přišel jsem také o 3 kola, které byly rozbity zásahy nepřátelských projektilů. V jeden moment jsem dokonce uviděl střelu protivníka, která prolétla jen kousek ode mě a zasáhla kolo kolesny mého pravého kusu a při dopadu zranila jezdce od přípojného koně a roztrhala jídelní soupravu u boku dělostřelce číslo 7. Při stahování jsme bohužel přišli o všechny tlumoky mužstva, stejně jako o jejich šatstvo a kartáče na hřebelcování koní. Mezitím, co se v 17.30 Kemprova brigáda přiblížila ke střeleckým okopům a pálila po obráncích jednu salvu za druhou, Jenkinsova brigáda zahájila klíčový manévr a obešla federální jednotky na jejich pravém křídle. Plukovník Jenkins na tento boj vzpomínal, cituji, pronikali jsme lesy v týlu nepřítele a před jeho táborem nám nabídl bitvu se značnou přesilou. Naše linie bez přestávky postupovala k jeho jednotkám, což v jeho řadách způsobilo zmatek. Nyní jsme zaujali pozici v lese asi 300 jardů napravo od Williamsburg Road. S 6. Jihokarolínským a 6 rotami mého pluku v linii u Williamsburg Road a s 5 rotami do široka roztaženými zbytky nepřítele, který odcházel k našemu levému křídlu. V té době jsem se dostal také do palby naší baterie poblíž štábu generála Caseyho, což mě přesvědčilo o tom, že jsme pronikli hluboko do nepřátelského týlu. Protože jsme zaregistrovali pohyb značných sil nepřítele, postoupil jsem rychle a v pevné linii proti nepříteli. Během postupu otevřeným polem jsme utrpěli těžké ztráty, ale přesto se nám podařilo nepřítele rozptýlit a odrazit ho přinejmenším čtvrt míle. V této době byl plukovník Jihokarolínského pluku raněn a na jeho místo nastoupil podplukovník J.M. Steedman. 5. Jihokarolínský pluk se nacházel v mém týlu a proto jsem vyslal k němu pobočníka Gaillarda, aby přivedl pluk co nejrychleji do linie. Mezitím mé předsunuté rodnice pod vedením majora Williama Andersona postoupili dolů k Williamsburg Road a pálili po nepřátelských rojnicích, čímž mi umožnili získat trochu času k přeskupení sil a má linie mohla zamířit šikmo k cestě doleva, aby mé čelo mohlo lépe vzdorovat nepřátelskému postupu po cestě. Další části protivníka byly shromážděny na straně, které se mohly z našeho útoku rychle zotavit. Sformoval jsem novou linii svědomím, že 28. Georginský se nachází asi 300 jardů za mnou a tak jsem k němu poslal mého pobočníka, aby jeho muži zrychlili tempo. Postupovali jsme k Williamsburg Road a brzy dosáhli pozice kolmo k ní v otevřeném poli podél hřebenu výšiny s lesy, které byly jen kousek před námi. Nepřítel byl soustředěn asi 100 jardů od nás. Bylo asi 18 hodin, kdy nás došel 28. Georginský, který byl umístěn napravo linie, aby se dotýkal cesty a můj pluk Palmetto zaujal místo ve středu, zatímco 6. Jihokarolínský se nacházel nalevo. Nepřítel se na nás vrhl a v těžké palbě ostřeloval mých 8 rot a 28. Georginský. 6. Jihokarolínský byl oddělen hustým močálem a tak pálil jen omezeně. Jeho vlajkonož se odmítal pohnout. Nepřítel se zdál být povzbuzen a svou palbu zrychlil a ostřeloval naše pravé křídlo. Oba mé pluky, které mezi tím zaklekly, povstaly a opětovali palbu s rozhodným efektem a zahájili stabilní postup pálíc tváří v tvář proti nepříteli. Obě linie se k sobě přiblížily na vzdálenost od 30 do 40 jardů. Mé ztráty byly těžké. 23 mužů kapitána Carpentra, kteří chránili vlajku, zbylo jen 12 mužů a sám Carpenter byl zasažen přímo do srdce. Jeho poslední slova byla, hoši umírám, ale tlačte na ně dál. Pak naposledy vydechl. Z mých dvou vlajkových rot, které měly na začátku boje 60 mužů, bylo již 10 mužů mrtvých. Vlajka již měla 9 trhlin a vystřídali se při jejím nošení 4 ruce, aniž by se dotkla země.
Mezitím 5. Jihokarolínský prošel lesem a dostal se nalevo, přičemž předtím se mu podařilo pobrat nějaké muže a pokračoval v palbě skrytého lesa proti pravému křídlu nepřítele. V 19.40 bylo po všem a rušný den skončil. Než se setmělo, naposledy jsme viděli rozbitého nepřítele dezorganizovaně ustupovat ve skupinách od 5 do 20 mužů, které se stahovaly přes rozlehlé pšeničné pole. Protože bylo po levé straně pořád slyšet hluk přesunujících se sil, poslal jsem 5. Jihokarolínský k mému levému křídlu. Můj zmocněnec navázal kontakt s Mississippským plukem, který ke mně poslal R.H. Anderson, aby mi pomohl posílit můj úsek. Tento pluk byl poslán k Savage Station, aby střežil Williamsburg Road. Se setměním zbytek kaučových brigád nevydržel nápor konfederačních sil a znovu začal ve zmatku prchat z bojiště. Zatímco kaučova divize se stahovala, konfederační brigády se znovu přeskupily, ale na další postup už jim chyběly síly. Na poslední fázi generál Kearny vzpomínal, cituji, bylo kolem 18. hodiny, kdy náš střed a pravé křídlo již nemohlo dál vzdorovat nepřátelskému bočnímu útoku. I když jsme si udržovali určitou disciplínu, soustředěný tlak početních koncentrovaných sil nepřítele rozbil naše jednotky, které začaly neuváženě prchat. Skupina nepřátel přitom postupovala rychle, obsadila Williamsburg Road a celou otevřenou oblast a pronikla hluboko do lesů po obou stranách. Brzy se tak protivník vklínil mezi mou divizi i mou linií ústupu. Za této situace, která hrozila odříznutím zbytku sil, jsem nejvíce spoléhal na srdnatost a odvahu 37. New Yorkského. Stál jsem v jeho týlu proti nepříteli a držel postavení, třeba že bylo kriticky umístěno, a vzdorovalo masám, které na nás postupovaly. Moji muži kontrolovali postup nepřítele v jeho záměru nás odříznout od Swamp White Oak. To umožnilo plukům postoupit a dál bojovat v jejich týlu a odejít po lesní cestě. Detailnější popis krizové situace zlomu poskytuje i přímo brigádní generál Jameson. Z jeho hlášení cituji. Naše rozbité jednotky prchaly z bojiště. Už si nepamatuji, co to bylo za pluky, ale jakmile jsem si povšiml, že muži opouštějí i střelecké okopy, cválal jsem k nim a snažil se je znovu sformovat a přesvědčit je, aby se vrátili zpět a toto postavení dále drželi. Bylo to ale marné. Nepřítel uspěl v obchvatu našeho pravého křídla a jednotky napravo utekly z bojiště. Vrátil jsem se zpět do lesa k cestě vedoucí k pile a všem sdělil, že tato pozice bude brigádou obsazena. Ve spěšném ústupu však došlo k tomu, že se mý muži rozptýlili, což za daných okolností bylo i pochopitelné. Ihned jsem je proto začal organizovat zpátky do formací a do večera je umístil v souladu s rozkazy na severní straně Williamsburg Road. Linii jsem nakonec protáhl doleva od 67. New Yorkského, přičemž napravo od tohoto pluku se už nacházela jen železnice. Jiných událostí byl svědkem i brigádní generál Negley, který později uvedl následující. Cituji. Zápas mých jednotek trval až do tmy. 56. New Yorkský a 104. Pensylvánský trpěli příšerně a oba ztratili velkou část svých důstojníků a mužů. 104. Pensylvánský se stahoval dolů k Nymal Road a prošel podél Williamsburg Road, zatímco zbytek mých sil se obrátil na ústup. Nepřítel, který se dostal do našeho týlu, byl od nás vzdálen necelých 75 jardů a mezi ním a námi nebyly žádné bojeschopné jednotky. V tu dobu byly všechny naše síly v pohybu. Nikdo už nevěnoval pozornost brigádám, plukům nebo rotám. Kearnyho jednotky dorazily, ale nezůstaly dlouho. Přesto musím říci, že podle mých velitelů se jednotky neobrátily vyloženě na útěk a ani nebyla pozorována mezi mužstvem nějaká panika. Všichni však z boje odcházeli s jediným společným záměrem. Co tím záměrem bylo, ve své zprávě neuvedl, ale bylo zřejmé, že šlo o záchranu. Tma na neosvětleném bojišti vyvolávala vždy mezi vojáky strach a obavy z neznáma a všichni se báli momentu, že se jednotky pomíchají a budou namísto nepřítele pálit po vlastních. Nepřítel mohl být všude a vyčerpané mužstvo již mělo celé bitvy po krk. To stejné platilo i pro síly konfederace. Žádná z konfederačních brigád federální síly nepronásledovala, protože se bála stejných rizik, včetně ztráty orientace na bojišti. Federální brigády však na tom byly hůře, protože mužstvo čekal dlouhý pochod po jižní cestě k Sawmill Road až do prostoru k Savage Station, zatímco druhá, méně početná skupina se stáhla ke kolejím. Přesun v naprosté divočině trval jednotkám přibližně 2 hodiny, tedy asi do 21. hodiny. Konfederační brigády to naproti tomu měly snadné a utábořili se ve federálním táboře, kde bylo množství zásob nebo jednoduše zůstali tam, kde je zastihla tma.
Do tmy stačili dorazit další posily a generál Kemper, Garland, Gordon, Reins a Jenkins se stáhli k pevnostce, aby zde přenocovali. Generál Wilcox a Colston však přijali úkol ochrany a zajistili přístupové cesty. Bitva na pravém konfederačním křídle tak toho dne skončila zřejmým vítězstvím, byť za cenu daleko vyšších ztrát. Naproti tomu střetnutí na levém konfederačním křídle dopadlo téměř tragicky. Ve 13 hodin nebyla připravena vyrazit do útoku jen Hillova divize, ale také konfederační síly, které byly rozmístěny na levém křídle a náležely do sestavy divize generála Smitha, aktuálně převeleným pod brigádního generála Whitinga. Jeho síly ve složení 5 brigád čekaly na rozkaz postoupit dolů po Nymal Road k Fair Oaks Station a vpadnou tak do boku sil Unie nebo krýt postup Hillovy divize. Každopádně z nějakého absolutně neznámého důvodu signál k zahájení akcí nepřišel. V této oblasti byly velmi zvláštní akustické podmínky a tak si ani generál Whiting a ani generál Johnston nebyli vědomi toho, že by generál D.H. Hill zahájil bojové akce. Bylo to velmi zajímavé, protože tou dobou již dávno probíhala bitva o Caseyho pevnůstku, kde pálilo po konfederačních jednotkách nejméně 10 děl a přesto nikdo nic neslyšel. Když hodinky generálu Johnstonovi ukázaly asi 15 hodin, teprve tehdy generál uslyšel hluk první dělostřelecké palby. Došlo k další neočekávané situaci, kdy generál Johnston nabyl dojmu, že jde jen o pouhý dělostřelecký duel Hillových děl, ale ke klasické polní bitvě zatím nedochází. Zatímco generál Whiting byl dychtivý vyrazit do akce už od 13. hodiny, generál Johnston ho neustále držel zpátky. Někdy kolem 16. hodiny, kdy k druhé linii opevnění začaly docházet brigády Kearneyho divize, si generál Johnston uvědomil svůj omyl a nařídil generálu Whitingovi rychle vyrazit do útoku. Mezitím jednotky unijního druhého sboru Edwina Sumnera, které byly rozmístěné dál severně od řeky Chickahominy, hluk bojů zachytili už od prvních výstřelů. Ve 13 hodin 30 minut vydal generál Sumner první rozkazy připravit se na pochod a vyčkat na další rozkazy. Asi o půl hodiny později, tedy ve 14 hodin, kdy konfederačním silám začaly docházet posily a soustředili se proti Caseyho pevnůstce, dorazili od generála McClellana rozkazy podpořit 4. Caseyův sbor. Generál Sumner tak začal zvažovat své možnosti, kdy měl k dispozici dva přechody přes řeku Chickahominy. Buď mohl použít Grapevine Bridge nebo Lower Bridge. Třeba že žádný z nich nebyl kvůli rozvodněné řece Chickahominy použitelný. Generál Sumner se nakonec rozhodl, aby Sedgwickova divize použila Grapevine Bridge, zatímco Richardsonova divize použila druhý přechod. Na nelehkou situaci před přechody jeden štábní důstojník vzpomínal, cituji: "Viděl jsem skupinu důstojníků špinavých od hlavy až k patě od bláta, jak diskutují nad tím, zda je bezpečné tak chatrné přechody s pochybnou konstrukcí vůbec přejít. Most u Grapevine Bridge držel, ale úzké kolony jednotek Unie se přes něj doslova plazily." Generál Richardson našel svůj přechod ve velmi špatném stavu a byl nucen obrátit se zpět k Sedgwickovi, což ho velmi zdrželo. Než byly obě divize o 6 brigádách na druhém břehu řeky, uplynuly přinejmenším 2 další hodiny. Jako první se do oblasti severně od stanice Fair Oaks Station dostala v 16.30 hodin Gormanova brigáda, ale dělostřelectvo divize velmi zaostávalo. Velitel dělostřelectva, poručík Edmund Kirby z první baterie federální artilérie, vzpomínal, cituji: "Cesty byly pro mé dělostřelectvo téměř nesjízdné a zažil jsem velké těžkosti dostat své zbraně po cestě do pozic. V této době jsem byl nucen kanony dokonce odkolesnit a táhnout je obsluhami za pomoci tažných lan, přičemž dělostřelci se museli brodit až po pás ve vodě. Okolo 16. hodiny a 30. minuty jsem byl asi 3/4 míle od Fair Oaks Station s 3 12-libernými Napoleony a 1 muniční károu, zatímco zbytek baterie byl stále vzadu a přicházel k naší pozici jen tak rychle, jak to umožňovala situace." Když federální pěchota dorazila k Adamsovu domu, bylo možné vidět vojáky Whitingovy brigády, jak postupují napříč jejich frontou k jihu. Generál Gorman, velitel první brigády Sedgwickovy divize, ve svém hlášení uvedl, cituji: "Poté, co jsem dorazil do otevřeného pole poblíž Adamsova domu, narazil jsem na Abercrombieho brigádu, která byla tvrdě odražena nepřítelem. První Minnesotský dorazil jako první a dostal rozkaz zaujmout pozici napravo a odpočinout si u domu farmy nalevo od lesa, aby mohl případně zabránit protivníkovi v postupu napravo.
Mé tři pluky, 34. New Yorkský, 15. Massachusettský a 82. New Yorkský byly sformovány nalevo od Abercrombieho brigády, zatímco Kirbyho baterie mezitím obsadila cestu v úhlu lesa. Tím jsem si udržoval přehled o přístupech ze všech stran. Generál Burns, velitel 2. brigády Sedgwickovy divize, dál pokračuje, cituji. Má brigáda dorazila k Adamsovu domu za Gormanem. Nechal jsem sformovat druhou linii praporů u Massachusettských, ale než jsme formování stačili dokončit, zahájil nepřítel akce na pravém křídle první linie. Bylo právě 17 hodin a dvě brigády Sedgwickovy divize zaujaly postavení, když v tom se na scéně na okraji otevřeného prostoru o Nymal Road objevily Whitingovy síly a prošly kolem několika domů u cesty. Třetí Daneova brigáda Sedgwickovy divize teprve přicházela, když v ten moment generál Johnston doprovázel Hoodovu brigádu a zastavil se na pozici, aby udržoval spojení mezi pravým křídlem Hoodovy brigády a levým Longstreetovým. Ze své pozice vysílal štábní důstojníky, kterým pomáhala i Stuartova jízda, protože ta jiné určení v bitvě zatím neměla. Ve stejný čas také k Adamsovu domu dorazil také velitel 2. sboru brigádní generál Edwin Sumner, který poslal spojku k Richardsonově divizi, aby zaujala pozici podél železnice, aby se pravým křídlem napojila na Daneovu brigádu. Se zahájením postupu v 16 hodin postupovala Hoodova brigáda napravo o Nymal Road. V čele kolon po cestě postupovala Whitingova brigáda, následována samotným Whitingem a generálem Johnstonem, za nimi je následovala Pettigrewova brigáda a Huttonova, která tvořila zálohu za Pettigrewem a nakonec Hamptonova brigáda. Hoodova brigáda, postupující původně za Pettigrewem, dostala téměř okamžitě rozkaz zamířit energicky doprava a postupovala k železnici a poté obloukem zamířila k Fair Oaks Station, aby napadla nepřítele z boku a navázala případný kontakt s levým Hillovým křídlem. Plukovník Froubl, který se zdržoval ve štábu s Whitingem, později vzpomínal, cituji, jakmile Whitingova brigáda dosáhla cesty poblíž železničního přejezdu, byl jsem poslán ji zastavit. Generál Whiting si u generála Johnsona stěžoval, že je jeho divize směrována přes železnici, namísto toho, aby byla poslána směrem k levému křídlu, kde byly zjištěny jednotky protivníka. Generál Johnston odpověděl, cituji, generále Whitingu, vy jste příliš opatrný. Krátce poté, co tuto větu pronesl, jsme dosáhli křižovatky a nepřítel zahájil dělostřeleckou palbu ze dvou baterií, která přímo ohrozila generála Whitinga. Vrátili jsme se po cestě poblíž malého bílého domu. Část z Whitingovy brigády byla už pryč, protože dostala rozkaz napadnout baterii, respektive dva oddíly jedné baterie, která po nás zahájila palbu. Část brigády byla ale palbou děl odražena a vrátila se zpět během několika minut přes malou hranici lesa. Generál Whiting vydal příkaz jednomu z velitelů, aby provedl průzkum baterie a pokud to uzná za vhodné a získal dojem, že by mohl baterii prudkým útokem získat, měl na ni i zaútočit. Předtím, než ale mohl tento úkol splnit, nějaký velitel, jedoucí právě kolem na koni, to uslyšel a zbrkle zakřičel na muže, zaútočte na baterii. Muži, aniž by se jakkoliv připravili, vyrazili k rychlému tempu vpřed, ale palba z baterie byla natolik silná, že je opět všechny bez matku vrhla zpět k lesu. Generál Sedgwick se o detailu útoku na Kirbyho baterii vyjádřil slovy, cituji. Poručík Kirby přivedl svou baterii do akce velmi statečným a duchaplným způsobem. Jeho oběma sekcím veleli poručící Woodrow a Frenchy. Kanony byly dotaženy do postavení, odkolesněny, a to po celou dobu pod velmi znepokojivou palbou z mušket vedenou proti nim ze vzdálenosti menší než 100 jardů. Dělostřelci proti nepříteli zahájili velmi hrozivou palbu kartáči a grapeshoty, která velmi přispěla k tomu, že formace nepřátel byla rozbita a nakonec rozptýlena. Generál Gorman, velitel 1. brigády Sedgwickovy divize, ve své zprávě pokračoval, cituji. Krátce po umístění do pozic se před naší pozicí objevil velmi početný nepřítel a postupoval na nás velmi zuřivě a evidentně se pokoušel zajmout Kirbyho baterii. Okamžitě jsem přijal rozkaz vrhnout tři pluky mé brigády do nepřátelského boku a čela, přičemž v té době jsem se objevil u otevřeného pole. 82. New Yorkský dostal rozkaz umístit své roty nalevo od Kirbyho baterie a jak jen to bude možné, neprodleně je napadnout, což muži přijali s nadšením. Vydal jsem rozkaz 34. New Yorkskému, aby se umístil nalevo od 82. New Yorkského, který byl okamžitě plukem proveden a po nepříteli zahájil smrtící palbu, kterou nepřítel v zápětí opětoval.
15. Massachusettský, dostal rozkaz podpořit levý bok 82. New Yorkského a pravý bok 34. New Yorkského. Nasazení mé brigády se tak stalo kompletní. Nepřítel se na nás vrhl s opravdovým přesvědčením a ctižádostí, zatímco já neustále rozvíjel brigádu do doby, než jsme urazili vzdálenost od 50 jardů. Někdy v tuto dobu mi generál Sumner vydal rozkaz k útoku na bajonety a já jsem osobně rozkaz předal 34. New Yorkskému. Muškety byly okamžitě sklopeny dolů k útoku a muži se dali do pohybu ve zrychleném tempu a vrhli se bez rozmyslu na nepřítele. 34. New Yorkský v útoku zamířil poněkud nalevo, nicméně přesto v perfektní linii. 82. New Yorkský napravo a 15. Massachusettský podporoval střed. Nepřítel napravo a ve středu obraně povolil, ale severokarolínský pluk, stojící před 34. New Yorkským, přešel také z bajonety do útoku a zastavil se od pluku až na vzdálenost od 10 do 15 kroků. Zastavil jsem proto 82. New Yorkský a 15. Massachusettský ještě než vstoupili do lesa, ale než jsem stačil zastavit 34. New Yorkský, vřítil se do houští asi 50 kroků před nimi. Další postup by již ohrozil jejich levý bok. Tento bajonetový útok byl proveden s dřevem a nepřítel byl odražen z pole ve velkém zmatku. Má brigáda byla nakonec nasazena boji trvajícím od 17. do 19. hodiny 30. minuty. Muži pálili a přijímali palbu od nepřítele, což většina starších důstojníků údajně doposud nezažila. Nepřítel byl nakonec odražen ze své pozice, přičemž brigáda postoupila do lesa a obsadila v noci oblast, kterou předtím držel nepřítel až do svítání. Generál Dana, který dorazil jako poslední, a to již v době zahájení bojů, pokračoval ve svém hlášení slovy, cituji: "Dosáhli jsme pole a já obdržel příkaz sformovat pod mým velením kolonu v týlu k podpoře Kirbyho baterie, umístěné v lese v první linii, která byla napadena nepřítelem. Dostal jsem rozkaz prodloužit bojovou linii postupem nalevo od Gormanovy brigády, abychom mohli napadnout nepřítele. Před tímto pohybem jsme schytali z krátké vzdálenosti velmi ničivou palbu z nepřátelského pravého křídla. Nikdy předtím jsme nezaujali postavení tak rychle jako právě teď, když jsme zaujali postavení ve svažujícím se údolí přední části fronty, kde jsem si našel i menší kryt. Protáhli jsem tedy pravé křídlo, abych zabránil obchvatu našich sil a poté, co jsme opětovali palbu, jsem postoupil ve zrychleném tempu k nepříteli a vytlačil ho dvěma pluky, 20. Massachusettským a 7. Michiganským, a donutil ho ukrýt v lese asi 150 jardů vzadu směrem k jeho týlu. Zastavil jsem na okamžik, abych sformoval své síly a postoupil znovu a donutil nepřítele s nasazenými bajonety opět ustoupit. Od nepřítele jsme tak přijali jen rozptýlenou palbu, pokud jsme se nedostali na nějakých 50 jardů od lesa, ale to již bylo za tmy, když jsme byli opět velmi živě ostřelováni. V této době jsem přinutil 7. Michiganský, který stál nalevo, aby zastavil palbu a změnil své postavení, aby odpovídalo tomu, které zaujal nepřítel, a ještě jim nařídil, aby pálili po rotách. Jejich salvy byly velmi dobře provedeny. Když bylo po všem, leželi jsme se zbraněmi v místech, kde jsme předtím bojovali, a tak i strávili noc. Po svém neúspěšném útoku brigádní generál Whiting poté přejel k dalším brigádám a vydal jim rozkaz útoku. Pettigrewova brigáda dosáhla pozice ve velkém lese asi 3/4 míle od železniční křižovatky. Brigáda Wadea Hamptona dosáhla týlu Pettigrewa a začala se rovnat do linie. Pettigrewova brigáda vyrazila kupředu, ale brzy se dostala do boční palby baterií umístěných kolem Adamsova domu. Jeden z vojínů Unie na to vzpomíná, cituji: "Proti postupujícím konfederačním jednotkám zahájilo palbu 5 Kirbyho Napoleonů, které stály u lesa. Jejich palba byla skvostně přesná, ale zpětný ráz kanonu byl tak bohutný, že kula Lafet stále více zapadávala do bláta až po osy." Generál Burns, velitel 2. brigády, o boji svých mužů v hlášení uvedl, cituji: "Dostal jsem rozkaz od generála Sedgwicka vrhnout 2 pluky kolmo doprava, abych předešel nepřítele v obchvatu našeho pravého boku. Umístil jsem proto 72. a 69. Pensylvánský napravo do lesa a postupoval k bitevní linii přes močál asi 300 jardů. Generál Sedgwick převzal velení nad 71. a 106. Pensylvánským a pokračoval s nimi k podpoře první linie. Poté, co byla ustavena první linie, odešel jsem dozadu k cestě pro další instrukce a narazil na kapitána Sedgwickova štábu, který mi řekl, abych se napojil nalevo od mé linie k plukovníku Salimu z 1. Minnesotského napravo, kde formoval pravé křídlo první linie. Nepřítel byl v boji odražen a pak se začal stmívat.
Mezitím, co Pettigrewova brigáda neuspěla a byla odražena, vyrazila po nich do útoku Huttonova brigáda a po nich ještě Hamptonova, což znamenalo, že útok nebyl nijak koordinován. V lese Huttonova brigáda narazila na připravené muže Abercrombieho brigády, kteří byli dobře kryti vegetací a stromy, takže jejich palba byla překvapující. To znamenalo okamžitě zastavení postupu. Když generál Whiting viděl, že Hutton ve svém pokusu byl zastaven, nařídil mu, aby postoupil do mezery mezi dvěma brigádami a znovu se pokusil získat iniciativu. Jeden z vojáků Unie popsal, co později následovalo. Cituji. Konfederační pluky k nám dorazily velmi svižně a prudce nás napadly s jejich pronikavým jekotem. Přivítali jsme je mohutnou salvou z pušek a naše děla jim poslala několik pozdravů. Bylo dobře vidět, jak se šedé masy vojáků prodírají kouřem a rozptylují se, aby se kryli. Někdy v tuto dobu Huttonovi muži opět zakolísali, protože jejich velitel byl zasažen střelou přímo do hlavy a na místě zabit. Generál Pettigrew byl také vážně raněn a jeho přeskupené síly se znovu zastavily. Když poslední velitel brigády, generál Wade Hampton, přešel do útoku jako poslední, byl krátce po začátku útoku zasažen do nohy a silně krvácel. Do 18. hodiny byl Whitingův útok zcela rozbit a jeho brigády se ocitly bez velitelů, takže byl přinucen nařídit ústup z lesa k Nymal Road. Bohužel žádné hlášení z bojů se ze strany konfederace nedochovalo a tak se můžeme jen domnívat, jak boj v lesích probíhal. Boj to však musel být velmi intenzivní, nicméně palba konfederačních vojáků byla z jejich strany značně nepřesná, protože výčet ztrát na federální straně byl překvapivě nízký. Například první minnesotský přišel jen o 4 muže, 65. New Yorkský o 31 mužů a 31. pensylvánských o dalších 30. Naproti tomu 71. pensylvánský, který už byl na krajním levém křídle, zaznamenal ztrátu 15 mužů a 106. pensylvánský už jen 8. Z toho vyplývá, že těžiště konfederačního útoku muselo směřovat do středu federální linie. Generál Sedgwick tak svůj úkol splnil a své pozice se třemi brigádami uhájil. Jeho morálka mužstva tím byla výrazně posílena, zatímco generál Whiting se naproti tomu ocitl ve složité situaci, protože ztratil kontakt s Hoodovou brigádou, která se celé odpoledne jen trmácela v podmáčených lesích, aniž by navázala jakýkoliv kontakt s Hillovými jednotkami. Plukovník Loves, který převzal po Whitingovi jeho brigádu, se soustředil z pluky v lesíku severně od Fair Oak Station, ale nikdy k němu nedorazil rozkaz, aby se znovu pokusil podpořit své kolegy. Whitingovy ztráty byly v porovnání s federálními velmi tragické. Jeho brigáda přišla o 28 mrtvých, 286 raněných a měla 42 nezvěstných. 34. New Yorkský, na kterém ležela tíha bojů, odrazit jeho síly, přišel o 97 mužů a 82. pensylvánský o 71. 15. massachusettský měl 23 mrtvých a raněných a 20. massachusettský přišel na krajním levém křídle o 20 mužů. Generál Hutton padl a jeho brigáda měla 44 mrtvých, 187 raněných a 13 nezvěstných, zatímco raněný Pettigrew měl 47 padlých, 240 raněných a 54 nezvěstných. Ztráty generála Hamptona byly velmi podobné s Whitingovými. S příchodem Richardsonovy divize na bojiště v závěru dne se linie Unie stala v tomto směru nedobytnou. Generál G.W. Smith dorazil na bojiště právě v době, kdy Whitingovi muži byli odraženi. Generál Johnston proto poslal do Tealu po Nymal Road svého zástupce, který měl pátrat po posilách kolem Old Tavern, kde se nacházely brigády McLaughlinovy divize. Šance, že je však dostane do pole ještě před soumrakem, byla mizivá, protože již od rána bylo ze strany řeky Chickahominy slyšet federální děla a nebylo jasné, zda nebudou federálové útočit. Generál Sumner měl jistě šanci provést protiútok proti rozbitým Whitingovým brigádám, ale této iniciativy se nechopil a raději pevně držel vytýčenou linii. Generál Johnston jezdil sem a tam a obhlížel obranné linie Unie, stejně jako konfederační pozice, které byly chaoticky rozmístěné v lesích. Později na to generál vzpomínal, cituji. Bylo to asi v 19 hodin, když jsem přejížděl linii, když v ten moment jsem byl zasažen střelou z muškety do pravého ramene a o chvilku později i těžkým úlomkem šrapnelu do prsou. Náraz mě vyhodil ze sedla a já spadl z koně na zem. Muži se i hned ke mně seběhli a odnesli mě k sanitnímu vozu a převezli do prvního domu, který byl u cesty.
Nedaleko ode mě se vzadu nacházel i generál Lee a také prezident Davis, který se o této události dozvěděl a navštívil mě. Svým stavem jsem ho velmi znepokojil. Zranění generála Johnstona bylo to poslední, co si konfederační armáda mohla dovolit. Velení okamžitě přešlo na velitele levého křídla generála J.W. Smithe, který se ale v ten moment nacházel více nahoře po Nymal Road a musel rychle přispěchat k linii fronty. Začalo se stmívat a jednotkám již docházelo střelivo. Generál Smith netušil, kde přesně jsou rozmístěny jeho síly a navíc generál Johnston s ním nekonzultoval během dne svůj plán útoku a tak generál Smith neměl přehled o celkové situaci, včetně situaci na pravém křídle bojiště, kterému velel generál Longstreet. Po setmění vyrazil prezident Davis v doprovodu generála Lee po Nymal Road do Richmondu a generál Smith musel řešit situaci sám jen se svým štábem. I hned po setmění vydal Whitingovi rozkaz stáhnout síly k Nymal Road a znovu je přeskupit. Hoodova brigáda dostala rozkaz zaujmout pozice na železnici u Fair Oak Station a držet mezeru mezi dvěma křídly a Hillovou vyčerpanou divizí. Ta se mezitím stáhla do prostoru kolem Caseyho pevnůstky a tábora jeho divize, kde bylo velké množství zásob. Původní pozice generála Hilla převzaly brigády generála Longstreeta, které mezitím dorazily na bojiště a utábořily se jižně od železnice a přehradily Williamsburg Road. Krajní pravé křídlo konfederační linie držela Wilcoxova brigáda, která během noci svedla několik šarvátek s jednotkami Unie, které měla rozmístěné před sebou. Divize generála Hoosiera zaujala pozici mezi křižovatkou Seven Pines a oblastí nahoru po Nymal Road až k železnici, zatímco brigáda plukovníka Jenkinse se stála k Seven Pines. Zpravodaj unijních novin si někdy v tuto dobu do svého deníku poznamenal. Temnota se rozprostřela nad bojištěm a zakryla tmou všechnu tu hrůzu bitvy. Nepřítel, ještě sevřený hustými lesy, občas prudce vyrazil ke steči, ale jen aby nažhavil baterie a znovu byl krutě strestán a vržen zpět. Zatímco na periferii bylo občas možné vidět planoucí houštiny. Byly to poslední okamžiky před 20. hodinou večerní, kdy konečně to veškeré krveprolití skončilo. Jeho kolega, novinář, však z konfederačního listu Richmond Dispatch, si do deníku poznamenal, cituji, čí pero může popsat scény, které byly viděny oběma stranami, přátelé nebo nepřátelé, rozptýleni do širokého okolí, daleko od smrti nebo v poslední fázi utrpení. Tu a tam byly vidět opuštěné tábory, ve kterých mrtví a umírajících zaplnili stany. Ranění koně pokulhávali sem a tam. V dálce jsem spatřil nějaké dělostřelce, snad federály nebo naše, zraněné nebo mrtvé, ležící jen několik stop od sebe. Všichni ranění se dožadovali vody a leželi tam skrz naskrz promáčení blátem s klíny potřísněnými od krve nebo ležící ve slizké krvavé břečce. Někdo proklínal něčí selhání a točil své oči smutně do nebe. Někteří z našich roznášeli svým bývalým nepřátelům vodu a jejich oči se leskly vděkem, zatímco jiní, kteří byli na cestě, si pískali nebo žertovali, patrně vděční za to, že padli do zajetí. Právě ke mně přišel jeden silák z Alabamy s levou rukou zraněnou a zavěšenou v šátku, ale ve své druhé ruce držel vítězně vlajku 5. pensylvánského dobrovolnického pluku. Držel ji, aby byla dobře vidět a přitom pozorným okem sledoval zajatce a jejich reakce. Scény v táborech Unie u Savage Station byly stejně ponuré. Kaplan, pomáhající chirurgům, si do deníku poznamenal, cituji. Během noci byly stále přinášení ranění, dokud nepokryli celý pozemek kolem domů paní Savageové i všechna přilehlá stavení. Celou noc chirurgové amputovali končetiny, jeden pohled na muka a utrpení a chvíli na to následoval další. Má mysl byla takovými scénami hromadného utrpení ohromena a zároveň zcela ochromena. Zatímco nezranění vojáci si mohli po bitvě konečně odpočinout, velitelé ve svých štábech neunavně řešili, jak dál postupovat. Největší starosti měl generál Smith, který neznal Johnstonův plán a snažil se několik hodin vypracovávat nový plán na zítřejší den. Bylo jasné, že boj bude pokračovat dál i následujícího dne, ale sil už mu moc nezbývalo. D.H. Hillovu divizi už generál Smith použít nemohl, protože ta utrpěla značné ztráty a zbytek jejího mužstva se musel odpočinout.
Z analýz ztrát vyšlo najevo, že z 11 000 divize na začátku dne přišla divize o plných 2915 mužů, tedy přibližně o 1/3 svého původního stavu, zatímco divize generála Longstreeta přišla přibližně o dalších 700, z nich jen 6. jihokarolínský z Jenkinsovy brigády ztratil z původních 521 mužů 269. Největší ztráty přitom zaznamenala Rouceova brigáda, která od počátku prošla těžkými boji v první a druhé obranné linii. Z 2400 mužů svého původního stavu přišla o plných 1099 mužů, z nich 241 bylo zabitých, 853 raněných, ale jen 5 pohřešovaných. Následovala Andersonova brigáda, která přišla o 866 mužů, z nichž 149 padlo, 680 bylo raněno a 37 bylo nezvěstných. Po něm následovala Garlandova brigáda, která přišla o 740 mužů, z nich 98 padlo, 600 bylo raněno, ale 42 bylo nezvěstných. O zbývající Reincově brigádě záznamy mlčí, naproti tomu Whitingova divize, čítající 10 592 mužů, přišla o plných 1283 mužů, z nich 164 padlo, 1010 bylo raněno a 109 bylo nezvěstných. Na straně Unie byly ztráty také těžké a dá se říci, že po bitvě se některé svazky zcela rozpadly. Nejtěžší ztráty měla pochopitelně Caseyho divize, která přišla v bojích před pevnůstkou a v ní asi o 1426 mužů. Se ztrátou 1049 mužů ji následovala Couchova divize a nakonec Kearneyho, která dorazila na bojiště až v závěru bitvy. Tato divize přišla v bojích o 873 mužů. Oproti ním zaznamenala Sedgwickova divize, bojující s Whitingovými brigádami, jen lehké ztráty a přišla o 252 mužů. Celkem tak federální síly přišly přibližně o 3600 mužů. Pokud se na ztráty podíváme ještě jednou s ohledem na jednotlivé brigády, největší ztráty zaznamenala Negleyho brigáda, která útočníkům nejdéle vzdorovala a odmítala opustit bojiště. Ta přišla o 639 mužů, z nichž o život přišlo 89 a dalších 383 bylo raněno. Počet pohřešovaných ale dosáhl počtu 167 mužů. Abercrombieho brigáda přišla o 624 mužů, z nichž 124 padlo a 433 bylo raněno a 67 pohřešováno. Následovala Palmerova brigáda, která přišla o 392 mužů, a také Veslova brigáda, která ztratila 358 mužů. Peková v jižním úseku přišla o 347 mužů a Devensova brigáda o 178. Dělostřelecké baterie Unie zaznamenaly také ztráty a přišly v bojích o 55 mužů a 10 děl, které zůstaly na bojišti a byly konfederačními jednotkami ukořistěny, přičemž některé z nich byly zprovozněny a začleněny do sestav konfederačních baterií. Na bojišti zůstalo ležet také zmíněných 6700 pušek, údajně velmi dobré kvality, z nichž většina byla odvezena, aby mohla být později použita k novému vybavení jednotek. Vojáci Unie přišli o vlajku pevnosti a 4 plukovní zástavy, lékařské zásoby, proviant, velké množství střeliva, stany a další táborové vybavení. Zdálo se, že přes všechny potíže, které konfederace měla, i zmařený útok Whitingových brigád, byla útočná operace jednotek konfederace nakonec vcelku úspěšná, i když počet ztrát byl velmi vysoký. Vedle zraněného generála Johnsona a velitelů dvou brigád bylo zraněno také velké množství nižších důstojníků. Jeden velitel brigády a 3 velitelé pluku pak přišli o život. V případě, že by vše probíhalo podle plánu, ztrát nemuselo být tolik, ale bohužel pro konfederaci se tak nestalo. Bitva, svedená u Seven Pines nebo také Fair Oaks Station, jak je na straně federálních záznamů známá, rozhodnuta nebyla a měla tak být dokončena následujícího dne 1. června. Kolo jatek tak mělo co nevidět propuknout na novo.